jak je na rezortu průmyslu a obchodu nakládáno s těmito strategickými a koncepčními otázkami. Možná zmíním, protože já se malinko odchýlím už o té core vědy a výzkumu, spíš k těm programům, které jsou na ministerstvu průmyslu a obchodu, které by nadále měly jet v tom rozsahu, jak byly naplánovány, a tam se jedná řádově o mnohem nižší částky. A dokonce bych si troufal říct, že je oproti vědě a výzkumu tím, že tohle už cílí mnohem dál, už třeba do toho podnikatelského spektra, tak tam i ty metriky toho, aby jsme si vyhodnotili, jakým způsobem jsou ty prostředky vynakládány efektivně, jsou asi mnohem víc na místě. Takže já si myslím, že co se týká mých předřečníků, ty už asi co z pohledu rozpočtu a financování řekli vše důležité. Možná tady jenom zmíním to, a to budu cílit úplně mimo akademickou sféru vědu výzkum, zpátky do těch krajů a regionů, a to je ta úplně základní motivace, s jakým k tomu přistupují jednotlivé obce, města, například i u toho základního školství, protože omlouvám se, že to beru úplně až takhle u toho přízemního, ale tam vlastně začíná to, od čeho se odvíjí úplně vše okolo, to znamená, jakým způsobem budou žáci, studenti pokračovat dál, zda zůstanou v regionu, a mnoho těch regionů řeší vlastně i odliv obyvatel. A to nebývá někdy i z důvodu zaměstnanosti a práce, ale právě především z dostupnosti vzdělávání. A tady to nechci paušalizovat nějakým způsobem, ale když se pak bavím s těmi lidmi v regionu, tak to bývá docela zásadní téma. A tady možná si jenom přihřeju to a půjdu zpátky pár let do historie, kdy jsem byl starostou právě ve městě a snažil jsem se to, aby i základní školství nějakým způsobem fungovalo, bylo přitažlivé, zajímavé, učili se tam zajímavé předměty, a vím, jaká to byla výzva například vybavit některé učebny opravdu moderními prostředky a vybavením, ať už šlo pak například, a to se nám povedlo i na základní školu, dostat například CNC, dostat tam 3D tiskárny, to už dneska má teda víc základních škol, a skutečně to začalo být pro mnoho těch dětí přitažlivé. A to se pak odvíjí i mnoho dalšího. Ale omlouvám se, že jsem trošku odbočil od financování, ale ty největší a nejpraktičtější zkušenosti s financováním v tomhle odvětví nebo v tomhle oboru skutečně mám z toho základního školství.